Čau, já vás vítám u dalšího videa. Dneska budu cvičit zase s jednoručkama bicepsy a nemusíte se vůbec bát. Kliky jsem dělal, jak jsem nenatačil nic, jo, takže nebojte. Kliky samozřejmě dělám, ale dělám je mimo natačení, protože mě teď nejvíce záleží hlavně na těch prostě jednoručkách, abych to prostě uměl s tím, tak prostě se to chci naučit, jo. A já už jdu teda na to. Dneska dáme zase bicepsy, jo, nějaké cvičení už jsem dělal mimo natáčení, to jsou ty kliky, jo, tam jsem měl záda a tak. A prostě s tou svojí pomocnou deskou, dejme tomu, že to je pomocná deska, jo. Ale teďkom tady mám činky a dneska budu dělat více těch bicepsů jako cviku a jdu na to, ale první si dám ten svůj oblíbený a pak budu dělat tahle. Lidi, a vůbec, co je v těch činkách? Tam je beton nebo písek nebo co to tam je? Tam něco tak štěrka trochu v tom. Zajímalo by mě, co v tom je. Tak. Ale já vím, co udělám, ať to jde líp vidět, tak si sundám. Tak, to zahodím. A hned je to lepší. Tak. Ty vole, tak teď jsem snad nejdel za celou dobu. Se mi líbí, jak se mi to vždycky napumpuje, kam prostě. Jo, se mi to vždycky úplně dobře napumpuje. A pak už to jde samo. Tak, teďkom jdu na druhý cvik. Ty vole, jak to úplně cítím, kam fakt, ale úplně cítím ten sval. Tak. Teďkom jdu takhle. Počkej, ať mě vidět líp. Tak a počkej.
Mám dobře vyrysované to břicho, co? Není to špatné, ne? Tak, už stačí. Teďkom půjdu na další jiný cvik, OK? Ukážu vám jiný cvik. Tak, už jdu na to. Sednu si, ježiš, to studí. Tak, a jedem. Nejlepší jednou. Já jsem viděl i mozole z té činky, kamo, fakt, ale... Počkej. Takhle se mi to sakra dělá špatně a musím jít na jinou pozici, kamo, ale svaly tu napumpovává dobře, jo, což je super. Kolik mám tep? 77, což není úplně špatné, jo, a tak já jdu teda se přemístit jinde, a aby se mi cvičilo líp, ok, takže tak. Tak. Tak, teďkom už to bude lepší. Teďkom si to dám takhle. Tak a pojedu. Yeah.
Tak kámo, už stačí, protože mi se začínají dělat mozole a strašně to bolí. Jo, takže tak. Já doufám, že se vám video líbilo. Mě to strašně bavilo, biceps, samotný biceps mě takhle baví nejvíc. Jo, a tak, takže jo, už jsme u konce. Já doufám, že se vám teda video líbilo, pokud ano, budu moc rád za like, za odběr, za sdílení, za nějaký pěkný komentář. Děkuju moc, fakt děkuju, vážím si každé podpory, děkuju moc. To už je všechno, mějte se hezky a ahoj!